Takže máme tu další nedělu. Zdraví tě, Vilko, za je to je Praža. Dobrý den. No a dnes klasicky rozkecáno, máme tu kopec Stem, tém. Niko Kovač, Andrej Gomeš, Guardiola, Jovič, Klop, Liga Majstrov samozřejmě, Slavia, Praha, Peže, Ancelotti a opět Liverpool. Takže asi, asi tak. Nevím, rovno začneme, či máš něco, čím chceš povedať? Ne, no, ne, no, ne, no, ne, no, no. počkat třeba dvě minutky a začít až potom. Dobrá. <laughs> no, dobrý, <laughs> stačí, můžeš začít. Takže prvá téma, Niko Kováč skončil jako tréner Bayernu Mníchov. to je asi něco, co jsme trošku predpovedali v minulom rozkecáne po prehre 1-5. Mm, mm, mm. Jo, a já už jsem o tom mluvil v rozebránu v úterý. No, dokonca. Mm. Tak můžeš, můžeš to asi přečíst ty, ty důvody, protože já jsem tam úplně nedával ty důvody, já jsem vlastně tam jenom dal, že prohráli a, a že ho pak jako na to vyhodili, tam nebylo jako nic moc konkrétního. Výkony a výsledky nášho týmu z posledních týdnů nás dovědli k tomu, že bylo potřeba jednat. Výsledkom čoho je to, že Niko Kováč už nie je Bayernu Mníchov. Chceme poděkovat Nikovi za prácu, kterou pro Bayern odvedl, Povedal vlastně Rumenige, No a Kovač na to vlastně jako keby odpovedal tím, že myslí že je to správné rozhodnutí a že s bratrém Robertom, který mu robil asistenta, ďakuje Bayernu za posledného 1,5 poloka. A to je asi tak všetko. Momentálně couch vlastně Hans Dieter Flick a já si tak opravdu myslím, že on tím manažerom ostane. To proč by to. Myslím si, že to bude takým štýlom, že ak zvládne vlastně dneska hraju Dneska hrají s Dortmundem, myslím na 99% mm -hmm. a že ke ten zápas vládně, tak oni mu to nechají a až po sezóně vezmu há, uh, ten Haga z Ajaxu. A s tím, že po sezóně vyvzali ten Haga z Ajaxu, tak s, tím sou... <coughs> tak s tím souhlasím. Ale nemyslím si, že to nechají tomu asistentovi. Víš, že mou někoho takovou tu klasickou záplatu. Víš, že, že vemu někoho staršího jenom do konce sezóny. Nem, nemyslím si... Jupa, že by tam. <laughs> a tak, jako, tak to by byla taková klasika, kterou by si všichni fanoušci Bayernu samozřejmě přáli. Ale reálně tomu nevěřím a hlavně on nemá důvod se vracet a on taky už si zaslouží klid. Že jo? Víš, nemůže furt Bayernu pomáhat po každý, když se tam něco podělá. Ale dovedu si tam představit... Klidně, klidně třeba, no, Ancelotti už tam byl. Víš, že mě napadlo, máme tam jednu stem, že vyhodí Ancelottiho, možná. Mm -hmm. tak, bych se, tak bych se třeba nedíval tomu, kde by tam šel on, i když on tam nedávno byl, takže to by asi nedávalo asi smysl. smysl. Ale ale něk, někoho takového. Písalo se o Wengerovi, ten vraj už padl. No, tak to se nedivím. No a, a proto si právě mysleli, že to dají jemu, že on to dokoučuje. Ale víš, co, mě, mě nedávají moc smysl to, že by tam zůstal asistent, že ten asistent tam byl celou dobu, ne? Nevím, po pravdě, jaká ne? byla jeho... Tak jako když ho nahradil ve funkci, když byl dřív asistent, tak asi musel být v, jako, v, tom týmu. No musel být, ale to vě, jako dlouho tam už je. Nemusí to být vysloveně člověk Kováča. Po pravdě, to jsem nikdy neštudoval. Vím, že aha. Kováčov člověk byl vlastně jeho brat který s ním odišiel, no, to, no to je ono. ale ten flick popravdě, nemám až Bayern tak nasledovaný do nějakých takých funkcí, ako aha. tam je dlho. Ale aha. osobně si myslím, že jak zápas z ho zvládnu, tak ho tam nechajú tak bylo by to zajímavý. A já, já, os, já osobně os, tomu fakt nevěřím a spíš si myslím, že, že tam někdo přijde a te, teoreticky, proč by tam nemohl jít Mourinho, když teďka mě napadlo? Veď mohl jíst, by to jsme rozhovedali minule, jasné, že mohl. No, no a tam si myslím, víš, že on by mohl, a tak on, jeho by určitě nebrali jako do konce sezóny jenom, že? No nevěří. to je jasné. Ale re reálně věřím tomu, že on tam klidně jako může jít. A nebo Allegri, že jo? No teoreticky, ano. Otázka je, či ho chcou. No to je otázka, no. je dost založené také uh, kvázi tradici, respektive by boli, jak by se hlal taký ten Heinkesov futbal, priamočiari, všetko, fanučkové dost na to nadávají. Dokonce nadávali uh -huh. na štýl Guardiolu a tak, čiže... No, a ten, no, je prostě, to je škola Bayernu. Jo, jo Čiže já jo, jo. Ja si myslím, že preto budú chcieť ísť po něm, a že nějaký... já, já s tím taky souhlasím a dávalo by to mega smysl, kdyby ho vzali po sezóně, ale spíš přemýšlím, jak vyřešit tu aktuální situaci. No, přesně tak, jak vyřešit tu aktuální situaci. S tím, že za mě ideální řešení by nebyl Mourinho ani Guardiola. Mourinho bych tam přál, protože ho mám rád, ale nemyslím si, že by to bylo ideální řešení pro Bayern. Nebo takhle, bylo by to pro ně ideální řešení v té pozici, kdyby on to převzal od teďka do, do konce sezóny. Mm. A potom od nový sezóny ten Hák. Ale nemyslím si, že dlouhodobě by to bylo lepší řešení než právě ten, ten hák, vzhledem k tomu, že Bayern má nějakou filozofii, chtějí hrát nějakým stylem a to on prostě naplní líp než no. Tak, Ale zase na druhou stranu, nechat nebo úplně ví, že nechat tuhle sezónu volnou, to se mi taky úplně nezdá. Teď si vím, že je, je listopad, november. Jo, a, a jako teďka zase vzdát sezónu to, to za mě taky není úplně, úplně mm, OK. Teraz pozerám na Flika, vlastně on byl asistent okay. pri Německu do roku 2014, vlastně Jogiho Léva. a od roku 2019 je vlastně asistentom Kováča, čiže to je vlastně jako keby nová posila do týmu pred novou sezónou. Aha, aha, aha. Čiže vlastně on teraz, let, teraz a začal A vlastně. je to vlastně bývalý futbalista Bayernu, to treba tiež povedať. Čiže to je něco, co mm -hmm splňuje prostě i nějakou takovou kvázi požiadavku. Jo, jo, tak to, teď už to dává jako větší smysl. Jestli začal tuhle sezonu, navíc hrál za Bayern, trénoval už v německý repre, i když jenom jako asistent, tak teď už to dává jako větší smysl. A teoreticky to jako možný je, no. Já v čekám to, lebo nemyslím si, že půjdu po Allegri, který podle mě by byl na tom něco podobné jako Mourinho. No jasný, jsou typově hodně podobní kouči. Čiže neverím tomu, a jinak ty varianty volné, zajímavé. No, asi jich velké je. To ne, ale tak te teoreticky, no, myslím si, že Enrique Enrique by do toho šel taky. A ten už by splňoval ten ofenzivní fotbal. Myslíš, že Enrique se chce vrátit k fotbalu? Myslíš, že ne? Tak on tam mal tu dceru, která mu zomrela. Vlastně kvůli tomu skončil za so španělskou. K No jasný. No. A teďka otázka víš, že on, on se podle mě určitě bude chtít vrátit. Teďka jenom záleží, jak dlouho No si bude ale chcí, samozřejmě no Enrique, Enrique, je volba, kterou jsem vůbec jakože ani nerátal. Uh, uh, uh. Lebo stále mám že Enrique jako keby skončil. Ale kdo věno, či no, tak, na tom... Tak on, nesko, on neskončil, že jo? On prostě jenom jako ukončil ve španělský repre. No právě kvůli té dcere. Kvůli problém, ale jak je to dlouho, co, co se to stalo? Já to nevím, to budou nějaké tři měsíce možno. No to není zas tak to. Počká, věc, zkusím, hmm, tak to je málo asi, já už myslím, že je to díl právě. To já si myslím, že třeba Enrique by připadal v úvahu na začátku nové sezóny. Hmm. Ale teďka nevím. Ono to záleží, že nevidíme 30. prostě. 2019 vlastně zomrela jeho dcera. A on skončil někdy v letě jako manažer, ale to nemůžeme ráda, odkedy skončil jako manažer, ale Odkedy no. mu vlastně zomilá dcera, To jsou tři měsíce? No počkej, os 38. No, august, že to je vlastně. Jo, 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 no. Ještě ani ne tři, dva a půl. No. Ale on skončil už předtím, no takže. No skončil už předtím, ale my asi musíme brát skoro tento datum jako nějaký výpovědný. Jo, jo, jo. Že dva a půl měsíce. No kdo ví, no. Na druhou stranu zase, víš, co, co jako bude dělat ve zbytek života? Víš, jak to myslím? No, já chápu, že On, Ono víš, že na jednu stranu je to prostě obrovská tragédie, ale na druhou stranu nikdo jako nechce, víš, nemůže sedět doma a přemýšlet nad tím, že co by kdyby. No, že věděl... i, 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 přes, I přes ty nejhorší věci se musíš nějakým, nějakým způsobem přenést a, a nikdo, i když ty ve... Prostě ono jsme úplně v pozici, kdy pro nás je to jednoduché říct, že jo, víš co. Ale. On, on, nikdo ani ta jeho dcera by nechtěla, aby Enrique seděl doma a přemýšlel nad tím, jaký by to bylo, kdyby ona tam byla. On by tak, ona by taky chtěla, aby víš co, on, on si nějakým svý, svým životem a plnil si nějaký své sny a u, užil si ten život, víš co. Možná, co se týká jeho samotného, tak jenom by to možno prospělo, že by se opět dostal nějakého toho fotbalového světa. A z, z, víš, přijdeš na jiný myšlenky no, a víš, otázka, tak pořád znegovaný. Otázka je druhá věc, že jako na tom jeho manželka, to už je druhá věc. No, to je taky pravda. Ale a te -tečka, se tečka, o něm mm. samotném, tak určitě mi jakože prospělo nějaká práce a opět a všetko to. Mm, mm, mm. No jasný, a tak tam v tom případě by prospěla i práce jeho manželce, že jo? Víš, a ta, ona třeba pracuje, já nevím, ta, ale víš, prostě ono ani nejde o práci, to může být nějaký koníček, jde jenom o to, uh, abys ty myšlenky dostal trochu, trochu někam jinam. Mm. Takže ale u něj si myslím, že, že ten handicap byl jako reálná varianta v momentě, pokud jsou když už přešli takovou tu nejhorší fázi, kdy prostě to je vždycky na začátku, takže že prostě nechce se ti nic, teda ztratí smysl jakoby všeho. A zvlášť, když je to dcera, prostě to je úplně to nejhorší, že? to je ještě horší, než když se to stane jakoby rodičům, víš co. Ale když právě ještě rodičům umře dcera, tak ty vole, tak to je úplně nejhorší, víš co, to nechceš ty vole. Ale, ale uvidíme. Ale, ale jakože no, možnost je... fajn, no. to, jo, je to... určitě představit více, jako právě Allegriho, alebo Mourinho. Aha, aha, aha. Ale já bych si pořád přál toho Mourinho. Chtěl bych ho tam vidět, ale nevěřím tomu. Takže tak. Co jdem na druhou tému? Asi hej. statistiky můžeme asi preskočit. Okej. Okay. Andre Gomez utrpěl hororovou zlomeninu. V utkání mezi Evertonem a Tottenhamem se Son snažil zastavit unikajícího Gomeze, ale ten při pádu vrazil do obránce Oriera a utrpěl hrozivou zlomeninu kotníku. Přestože sudí Atkinson nejprve udělal Sonovi žlutou kartu, kvůli zranění později změnil na červenou. A viděl jste ten zákrok? Asi jo, ne? <těk> Dal bys si Sonovi červenou? Nikdy. Já, já, si taky nemyslím, že to byl zákrok na červenou. Ono podle mě, co bylo horší, tak bylo to došlápnutí oriéra. Ale podle mě mu tam ten Orier aj tak nějak kvázi, tak jako keby spadl už do Tej... Víš, že ani ten Orier tam, on vysloveně nešel do něho, on vlastně jaký len on robil krok v podstatě, mně to tak přišlo. Lebo no, on ho no, rozbalancoval to... zozadu jako keby. Aha. Jako zákrok na žlutou to byl 100%. Ale on ho iba nějak rozbalancoval, podle mě tam skôr bylo ten, to samotné vykrutění toho kotníka alebo členku respektive, lepšie povedané hmm. o tu trávu jako samotné rozbalancovanie slona ale to došlo no, Mně spíš přijde, že, že to bylo jako kombinace toho, že on ho, on ho prostě rozhodil a ještě Orier tam prostě naletěl do toho, jak ho úplně. Hmm. Ale nemyslím si, že to byl zákrok na červenou. Určitě to jako, nebolo, že... zákrok na červenou. Jako to, to... to 100% určitě. To jako... Víš, ale samozřejmě to zranění, prostě ta šílenka, když něco takového vidíš, tak tě je prostě špatně. No, jako, no určitě, úplná. ale jakože nechápu, že on mu dal žlutou, potom išel asi za pozor na to Várko. To už nevím, ale já já jsem si, ten zápas nesledoval po já ale svígal si... ten fál a to bylo všechno. ale vím, že mu změnil Hele takhle, uh, tak on změnil kartu, ale ono v momentě, kdy dáš červenou, tak Várko ti musí potvrdit. Mm -hmm. Víš jak, takže on tu kartu mohl, buď mu řekl Várko, že má být červená, tak mu dal červenou, anebo on mu dal červenou a potom to Varko ale stejně muselo kontrolovat. Uh -huh. Takže se na tom museli jako zhodnout. To... Ale já ja už tu situaci nevím, jako přesně byla, lebo já ja jsem ten zápas neviděl, ale uh -huh. vravím, pochopil jsem to tak, že dal mu žlutou, potom byl ten fal až dal mu červenou, čiže asi po nějakém no, rozhodnutí tak. var a opět jsme přitom, že je to strašná hovadina. A koukej, okay, ta noha byla brutálně rozbitá, já to berím, všetko, ale uh -huh. samotný zákrok prostě No nebyl na červenou, no, no, no Hele, hele za, za, za mě taky ne, ale je to červená karta, kterou jsem ochotný pochopit. I když přesto, že podle mě to nebylo na červenou, tak je to červená, kterou jsem ochotný pochopit. Já ale to už na to pozoráš moc tak, jakože z nějakého takého pohledu, vieš, emočného, že prostě ten Gomez Jo, to no určitě, pozditu. určitě, jo, určitě, jo. Já, já neříkám, že je to správně. Z druhé strany si zober, že ta červená karta vlastně uplynula celý zápas a to dal na konci zápas gól a skončilo to remizou 1-1. Ja viem, ja to sú dosť akože straty pre, Proto to ten, ktorý je v dost velké kríze Aha. A a ešte im tak to vlastne rozhodca vplyvní zápas. Ako OK, možná to všetkým bylo v, v ten moment jedno. Že nejako to ani neriešili, či to bola karta, nebola karta, bla bla bla. Ja si myslím, že vůbec to nikdo neriešil. No, ale, říši, ale už, po zápase myslím, počet iného povedal, že červená karta je nezaslužená. A, a no jasné, to povedal. A dokonce mu tu červenú kartu aj zrušili. Jo. A v, to, v tom případě to už trochu že no nasereďka to. Hej, nejseš nějak moc blízko mi kráku, já tam slyším trošku něco, nevím co, je, ale něco. To může být, hmm. jsem rozvalený tu trochu. Jo, je to, je to lepší teďka. Dobre. A, no tak v tom případě, já jsem ani teda nevěděl, že mu to zrušili. Tu červenou. No, tak to je úplně. Hej, no, tak v tom případě se dostáváme zase k tomu, že, že prostě Varko. Víš, jak, jak mu můžou Varko potvrdit červenou a po zápase mu ji zrušit? No, to, je prostě. No, to jsem právě jako, že z toho je taky vykolený, ale určitě mu ji zruší. Ale to ještě, ještě, jako jedna, jeden, jedna možnost mě napadá, že víš co? Viděl jsi, co se Gomesovi stalo a umíš si představit, jak, by, jak by se on dopadl, kdyby to byla žlutá karta? Tak jako v, v momentě zápasu jakože. asi brutálně zlé, ale... Ale asi Víš, tam pokud by si, ho po zápase uznal, že to prostě nebyl základ na červenou. A OK, po zápase jo, ale víš, co by se tam strhlo, a to by nemuselo být jenom na Sona. Víš, tak tam, tam ono v momentě, hej, já kdybych byl na hřišti hráčem Evertonu a Son nebyl vyloučený, tak já ten zápas žádný případě nedohraju. Hmm. Tím nemyslím, že bych odešel, ale tím myslím, že bych někoho sundal. A asi konkrétně jako toho Sona. Protože v ten moment nemyslíš na to. když ne, nemáš v ruce tablet a podíváš se na, zá, na, záznam, ale přemýšlíš nad tím, že co se stalo tvým spoluhráčovi, co mu udělal s nohou, tak ho prostě ty vole chceš zabít toho proti hráče, víš co? V uvozovkách samozřejmě. No, ale víš, že chceš možno, mu hej, ale tu nohu. k tomu, že prostě na nebyl. Ne? Už bylo jako, že. Jo, ne, já s, tím, já s tím jako souhlasím, ale na druhou stranu je to tohle je jako ta červená, kterou jsem ochotný právě pochopit vzhledem k průběhu toho zápasu. Víš, že ten z toho zápasu to by skončil fotbalový zápas. Toho by se stalo, stali prostě. A je to a možné, to, a to, ale Víš, takže z ohledu na nějaký tohle je jako fakt jeden z těch minim totálního minima případů, kdy kdy jsem, když jsem ochotný to pochopit. A můžeme asi přidat i tady vyhlášení, vyhlášení Aliho ještě. On vlastně Ali říkal... Son je zdevastovaný a od svého vyloučení všatně brečí. Nebyla to jeho chyba ani úmysl, je to jeden z nejpřátelštějších lidí, co znám. A početíno ještě dodal, Andreho je nám moc líto, přeji mu i jeho rodině plno síly v tomhle těžkém okamžiku, vyjadřuji to jen Vyjadřují to nejen za sebe, ale i za celý náš tým. Což vlastně ho podpořili a to je podle mě super. A jenom ještě, kdybych se vrátil k tomu Sonovi, tak mě třeba jeho reakce úplně prostě, to je prostě Son. Víš, že on ty opět je prostě dobrý člověk. No. Víš, že nemyslím si, že by nějak, víš, spoustu fotbalistů by z toho bylo takových, jakože, ty nechtěl jsem to udělat ale ty Sony prostě je takový úplně, ví, že jemu to bylo doslova jako, že nejenom líto, on to byl úplně jako v prdeli. No bo. Takže Sony jako frajer a Gomez, Gomez příjem brzký uzdravení, no bohužel prostě tohle je fotbal, i když to nebylo úplně umyslný, tak to dopadlo takhle špatně, no. Umysel po... tam byl. Určitě, no, dobře, ale před pár jakože minutami, okamihmi, Uh, Gomez dal stonový lakeť. Aha. No jestli, ale umysl Faulové to je jedna věc a to je ve fotbale absolutně běžný, to se děje každý zápas. Yes, tak. To je jedna věc. Prostě je ale umysl zranit je druhá věc. No, to už je jasné. No, můžeš. Guardiola vyní Sadia Maného, Matale na v závěru, ale i na simulování. Ne, mohl bys to přímo pročítat ty, lebo je tu toho strašně vela. OK, OK, OK. Uh, tak Mané vlastně dostal žlutou kartu proti Aston Ville uh, za simulování a Liverpool nakonec zápas otočil, vyhrál 2-1. A uh, Mané jednak nahrával Robertsnovi na gol na 1-1 v 87. a potom v 94. ještě dával gol na 2-1. Vlastně vítězný úplně. A na to vlastně reagoval Guardiola přímou řečí. To, co udělal Liverpool, už se v posledních letech stalo mnohokrát. Je to proto, že Mané má výjimečný talent. Někdy simuluje a někdy má ten talent, že dokáže rozhodnout zápas v samotném závěru fantastickým gólem. Když se to stane jednou, dvakrát, pak můžete říct, že měli štěstí, ale už se to stalo mnohokrát. Mají na to zvláštní charakter a k tomuhle já se jenom dostanu, protože já jsem tohle roz... do... na tohle, o tomhle jsem mluvil v rozebránu. A já to teď někde budu ještě uložený v kompu. A kde to mám? Jo, tady. Poslední zápasy Liverpoolu, jo? Leicester proti Lestru. Gól v 94. minutě na 2-1. Proti United v 85. minutě na 1-1. Proti Tottenhamu v 75. na 2-1. Proti Astonville 87. 1-1, 94. 2 -1. Tohle jsou poslední čtyři zápasy Liverpoolu v lize. A čtyřikrát rozhodli v posledních 15 minutách což je, to je prostě klasický Fergie time. A reálně tímhle, já jsem o tom mluvil už v rozebránu, ale uh, tímhle, se, tímhle se reálně vyhrávají tituly. Víš, tě, jakože těmahle golema, tě, počkej, někdo mi volá, ty Rozbito. No, pojď, pokračuj. No, že máš to rozbít, ten telefon. Jo, jo. No, povídej, můžeš pokračovat. Mm. Dočteš doš, tu, tu druhou přímou řeč? Mm, to je klop. Jo, jo, jo. Jestli se mi líbí, že mluví o jednom z mých hráčů, nejsem si 100% jistý, zda mluvil o Sadiu Manem nebo obecně o našem týmu. Neslyšel jsem Sadiovo jméno. Mm. On tam povedal, no a to je jedno. Nevěděl, jak mohl vědět o nějakém incidentu z našeho zápasu, tak krátce po jejich utkání se Southamptonem sadil není simulant. Proti Aston Villa nastal moment, kdy došlo ke kontaktu a on spadl. Možná to nebyla penálta, ale ke kontaktu došlo. Jsem si 100% jistý, že kdyby se to stalo nějakému hráči Citizens, tak bude chtít penáltu. To vlastne vlastně pojedal klub a už se v médiích vlastně strhla nějaká taká kvázi vojna. Ale oni se už teda tam srandují a tak dále, ale ulobila se to taká mini vojna. Lebo jo, vlastně tak... v nedělu, vlastně dneska se hraje zápas City Liverpool, tak se to trošku nahypuje. Takže no. uh -huh, uh -huh. asi tak. Tak ono to mohlo být tlačený i na to, uh, dostat Liverpool pod nějaký tlak, protože Liverpool je obecně vnímaný hrozně pozitivně. A ze strany Guardioli si myslím, že to bylo, byla čistá vypočítavost, že chtěl. Chtěli dostat pod větší tlak díky tomu vzájemnému zápasu, aby se třeba na Maného více soustředili a když na ní bude, ono to totiž takhle často je, ono v momentě, kdy simuluje nebo je faul na nějakého hráče a udělá to fotbalista, který má dejme tomu nějakou tu známku toho, že simuluje, tak se na něj píská mnohem méně faulů. Teda, no, vlastně jo, píská se na něj mnohem méně faulů. Víš, že už si říkáš, ty jo, asi to zase nasimuloval, tak to nepísknu. A ono ani nejde, jestli to reálně simuluje nebo ne, tam jde o to, jak to vnímají média, protože média o tom nejvíc mluví a rozhodčí přiro, přirozeně čtou ty noviny. Jo, takže si myslím, že to bylo takový, až bych to řekl, Fergasnovský. Od Guardioli. No. Takže tak. Čtyřka. Hmm. deš na tu teda? Jo, byl jsem pod velkým tlakem. Uh, fanoušku a boli ku mně velmi zlí, neboli oškliví. Lukavice poprvé trafil v drese Realu a to do sítě Legané. Zápas skončil 5-0. Cítil jsem velkou úlavu, keď jsem skoroval, spadl do mě obrovský balvan. Bolo to pro mě velmi těžké období, Fadnošky jako mě akože velmi tvrdý a zlý, ošklivý a nebylo to moc příjemné, číst články v novinách. Doufám, že mi teď budou více veriť. No. Mm. A děje se něco, o čem jsme mluvili v létě? Co mm. konkrétně? No, Já ja jsem mluvil o tom, že Jovič prostě dával goly ve Frankfurtu. Dobrý. Ale povedla se mu je, reálně jedna sezóna v jeho životě. Jedna. Jo? A on dostal jednak stále jako raketu a zároveň je čtvrtej nejlíp placený hráč v Reálu. Čtvrtý ne, nebo pátý, teďka bych nekecal. Čtvrtý nebo ne, pátý nejlíp placený hráč v Reálu. On má více jak Kross, Modric a všechny hvězdy, které už jsou tam dlouho. Mm. Víc než on má fakt jako jenom úplný, úplný jako minim, minimum hráčů. A víš, že, víš, jaký to musí být asi pro ty hráče, který ty o čtyřikrát vyhráli Ligu mistrů, jsou tam takovou dobu, dlouhodobě hrajou základu a teďka tam přijde nějaký kluk, který mu je 20, ani není jako prostě, neříkám, že není talentovaný, ale není to, není to prostě druhý Ronaldo, takhle to řeknu. A už ve, ve 20 letech, nebo v 21, má takhle šílený plat po jedné jediné sezóně a druhá věc je ty výkony ty výkony tam zkrátka nepředvádí samozřejmě 8x z lavičky, jo, to je taky uh, dost důležitý zmínit. Já mám tak trochu více, alebo brát fanoušikům Realu popravdě uh -huh. vždy jsem vyhlíhoviča maximálně 10 minut na konci protože on vážně nehraje vela uh -huh. ale já se možná povedať, že čo je tak vnímám od bráta tak, prostě ten jovič by si zasloužil oveľa větší šancu dost mal aj smolu on dal snad 5 gólov, které mu Varko zrušilo úplně uh -huh, uh -huh. milimetrové offside a tak a hmm. prostě v posledním zápase kdy dal vlastně ten prvý gol tak prostě on prostě veľa fanoušiků je písal co jsem si čítal na Hala Madrid a tak dále že prostě uh -huh. on keby hrál celý zápas tam by na tých golov 4 že zas to až tak tragické, ako by se možnost zdálo, ale on prostě si šancu on prostě musí dostať poriadnou šancu a 319 minut to je vlastně 3x9, 270 to je koliko? to je 3,5 zápasu je to tři a půl zápasu, ale na druhou stranu, jak má tu šanci se přes Benzemu, který ty goly dává? No, jako já vím, jako já to berím, ale dostal už jen třikrát v základě. Jo, já, já, to, já tomu jako rozumím, ale na druhou stranu, víš co, je to hráč, který přišel za 60 mega a je čtvrtý nejlíp placený hráč v týmu. Takže tam, já ho neberu jako kluka, který mu je 21, já ho beru jako čtvrtýho nejlíp hráče v týmu, který stál 60 mega a má to být jeden z, hráč, jeden jako z hlavních tahounů. Když to, když to tak vemu. Jo, v momentě, kdy prostě stojíš tak, takový peníze, v momentě, kdy máš tak šílený plat, tak prostě musíš ty výkony předvádět ne na to, že hele, je mu 21 a hra je docela dobře, víš, že má smůlu a tak, ale on v momentě o, nikoho nezajímá, jestli velký hráč mají smůlu nebo ne. To, víš, to jako nikoho nezajímá a, a stej, stejně stejný je to i u Tojoviče. Samozřejmě on se, on se může dlouhodobě prosadit, já neříkám, že ne. On se už presadí, já tomu absolutně verím Ako suverejně, Uvidíš. Mm -hmm. To jsem přesvědčený. No, já, já o tom přesvědčený nejsem, ale neříkám, že se nemůže prosadit. Ale přesvědčený určitě o tom nejsem, protože uvidíme, uvidíme když dostane nějakou větší šanci víš, dlouhodobě v základu, ale vem si taky o Moratu. Ten taky z lavičky vypadal skvěle. A v reálu se mluvilo pořád o tom, že ty tak ten musí být v základu a tak dále a tak dále. A neříkám, že je to nějaký traget, to v žádném případě. Morata je dobrý útočník ale není to útočník pro Real Madrid. Víš, že ne každý unese, unese tu psychiku. Teďka v atletiku se mu docela daří Moratovi, ale to je zase tím, že tam je úplně minimální tlak na něj. Víš, oproti Chelsea nebo oproti Realu, tak atletiko je... Není na očích. Není na očích a je to tam fakt mediálně jako hodně klidný. Tam jako tam je to fakt v pohodě, tam pár zápasů nedáš gola, nikdo to neřeší. V uvozovkách nikdo, že jo. Ale média tě prostě takhle ne neburcují jako tady v Realu. Tam je prostě ničí, no. Souhlasím, ale myslím si, že Jovič 15 gólů úplně načil, možno 20, dá. On se rozběhne. Lebo on Uzavřem sásku? Dobře, na 15? Na 20? 17. Ok, tak 18. Ne, 17. 18. Tak ty říkáš 17, já říkám... No, to nedává smysl. to nedává smysl. Já dávím, že 17, ty říkáš, že 17 zamění. No a dobře. No počkej, já říkám 17 a méně. Takže jich musí dát aspoň 18. ne, ne, ne. <laughs> OK, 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 tak jo. Tak já říkám 16 a míň a ty říkáš 17 a víc. Tak, 17 plus, čiže vrátaně 17. No, však říkám 17 a víc. Ale A o co, se, o co, se, vsadíme? Nevím. Tak si ať ho, tam lidi, ať si, na, hej. Si ho lidi, nebudem. Ať tam lidi napište nám něco do komentáře, o co, se, o co se, máme vsadit, ale aby ten úkol byl pro oba dva stejný. Mm. Jo, napište nám do komentáře, co má udělat ten, co prohraje nebo něco takového. A na konci nám to v dresu United. <laughs> <laughs> no, tak jako tam to mě <laughs> Nešel bys? bis? A. -a a však, však, tam by, myslíš, že by tě zabili, našel do kotle? Aha, normálně by, tě, vyhodili ze stadionu, tyto, stevardi. Fak jo, mm -hmm. dokonca však dokonca, na Juventusu jsme byli. No. no. tak to je Juventus, kámo. Dokonce jsem to uh -huh. čítal, že mm, někdo byl na Tottenhamu, alebo na Chelsea, v drese Tottenhamu, alebo tak. A prostě no. normálně ho, ty stevardi, jako keby poslali von, lebo... Nevím, jaký na to malý důvod, ale asi to zhodně na to, že boja se o tvoju bezpečnost asi alebo neviem čo. A odmájem no, odvezu preč. Fakt? Mm, Ještě možno, Hej, tak to bych si bol, možno, keby si bol někde mezi ako tými, jakože neutrálně neutrálny tak,že a tak, že všetci pomíšaní, tak maximálně, čo nejaký krik, keď, keď, padne gól a tak, ale v normálnom zápase, kdyby si šel kámo na Enfield tak by si mal Ej AI? Tak to zkusím někdy. No, super, budeme zážitok. Budeš cestovat okay. 3 hodiny 2,5 do Liverpoolu, a potom tě vyhodí ze stadionu v 5. minutě. Alebo ještě vůbec před zápasem. Jo, no to ne, to tam musíš přijít v bundě až pak si to sundáš. Mm -hmm. jo? A? Okay. Ale nebudem, no dobrý nebudem do... sedět při těbe. Pohodě, pohodě. Okay. A no, co jsem to chtěl? Tak napište nám do komentářů, co má udělat ten, co prohraje. A to je všechno. Tak jdu, jdu dál pod A Klop, zůstat neporažený po celou sezónu? Nemožné. Liverpool zatím zůstává stále neporažen. V této sezóně čítá jeho série 11 zápasů. V součtu s minulou sezónou už je to 28 ligových utkání bez prohry v řadě. Jürgen Klop ale na otázku, zda může zůstat jeho tým neporažený celou sezónu, odpověděl. Pravděpodobně to není možné, ale abych řekl upřímně, vůbec na to nemyslíme. Přemýšlíme jen o tom, jak vyhrát následující zápas. No, to následující ze City, takže to je docela důležitý nad tím přemýšlet. Mm. Ale podstatný je, že Liverpool, jak už jsem říkal, oni leto jo, už uh, z United prostě to, to dávali v 85. na remízu. Teďka zase s tou Aston Villou prohrávali v 87., teprve srovnávali na 1-1. A byl tam tuším ještě, ještě jeden zápas... No, tam už pak nebyl, nebyl ten vítězný, ale už několikrát to Liverpool dotáhl úplně v závěru. Víš, že s tou Aston Villa už to byl prostě skoro takový prohraný zápas. A to, že nakonec to ještě otočili, druhá věc. Ale já si myslím, že Liverpool určitě as minimálně jeden zápas to prostě prohraje. Nevěřím tomu, že by vyhráli, že by zkrátka vyhráli celou, nebo odehráli celou ligu bez toho, aby jednou prohráli. Tomu nevěřím. No. Ty myslíš, že to můžou dokázat? Ne, nemyslím si to. Vlášť ty Venovce mají řádně nabité. To je vlastně potom ta 13. téma. Budu hrát vlastně Aha. 17. hraju Karabao, 18. hraju v Katare. Majstra světa klubou vrátí. Počkej, počkej, počkej. Oni hrajou 17. Karabao a, a 18. To máš Jakože 17 i 18 hrajou zápas. Den po sobě. Jeden hrají v Anglicku a druhý v Katare. A jak to jako mají stihnout? dva týmy budu hrát. Jeden tým bude ostávať v Anglicku, druhý jde na metro světa klubov. <laughs> tak to už je šílený tohle. No. To máme, můžeme tam vlastně potom preskočit, Rovno aj teraz asi, to je, myslím, že okay. predposledná téma. No a tam to máš. Desiatá, ja, desiatá téma. Jo, jo, dva zápasy během dvou dnů. Přes termínovou kolizi s mistrovstvím světa klubů v Kataru odehrají fotbalisté Liverpoolu 17. prosince čtvrtfinál domácího ligového poháru. Ačkoliv původně klub pohrozil bojkotem pohárové soutěže, nakonec se klub dohodl s vedením fotbalové ligy a termín utkání na hřišti Aston Villa akceptoval. Znamená to, že odehraje dva zápasy ve dvou dnech, protože už o den později nastoupí v Dauhá do semifinále mistrovství ta klubů jsme nuceni rozdělit manšaft na dva kompletní týmy s tím, že každý z nich odehraje jedno utkání. Nebudeme tak nuceni potýkat se s neřešitelnými logistickými záležitostmi. Proti Aston Villa by měl tým vést trenér rezervy Liverpoolu. Mm. <laughs> tak to je, to je, jako taky dost zajímavý. No. Kámo, to se, Ale... to se nemůže stát, aby si rád dva zápasy. No, no, jasně, tam ani nestihneš přeletět. Že? Ale, jako oni, fakt... ale jako oni nechápem, ako, že to plánovali, věděli, že Liverpool vyhrá Ligu majstrov, prostě bude hrať mm. ten veď má upravený vlastně tento uh, harmonogram, vieš? No. Lebo ty Vianoce jsou nabité, tak určite majú ten harmonogram, minimálně ten jeden zápas majú nejako posunutý alebo niečo, lebo no, je no jesu, kraj 18. Jesu. typujem potom možno niekedy 21. Potom sú Vianoce a neverím tomu, že to 26. Ne, nesledoval som si to, ale nejako to upravené bude určite. Minimálne no. jeden zápas. Tak vedeli, že OK, tak tam posluháme zápas. Oni jakože nepriamo jako keby ukázali, že oni ratali s tým, že Liverpool vypadne. No. Že se nedostane do nebo... té fázy, že to budou muset riešiť. No nebo spíš doufali, že to stane. No, ale však to je jakože děs. Alebo opět jsme tam, že nevěděli jsme, že to tak vyjde. <laughs> Hele, jsme ve fotbale. No. tam se děje tolik nesmyslných věcí, že mě by to třeba v žádném případě no, Nějakou, ale vůbec. A tam ně, stále ně. se hraje okolo Vianoc to jedno kolo, že stále to je tak, že tam se okolo Vianoc, před Vianocami hraje jedno kolo toho k FL Cupu. No jasný. Že oni museli s tím že aha, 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 že to, to může být, no ne, nechápem, ne, mm, nechápem. Hej, tohle, tohle, je prostě úplně klasika, že to je tohle ve fotbale a my to řešíme pořád a to je jedno, můžou to být přestupy, můžou to být smlouvy, můžou to být rozhodnutí trenérů, víš, může to být cokoliv, to je jak, hej, já jsem se koukal teďka na Barcelonu, kámo, já jsem byl z toho Valverde a jsem úplně, úplně byl z něho hotový. Víš co? Já jsem třeba hrála teďka ze Sláví, jak hráli, ne? 0-0. Mm -hmm. Kámo, ale já třeba Valverdeho Valverde těžce nedávám. Já jako naprosto chápu fanoušky Barcelony, který ho chtějí vyhodit. No, a Jo, pro ty. Fo, hej, prostě, já jsem tak teďka na ten zápas tu Sláví, kámo. On po poločase. No, jsem do první poločas, prostě s Dembelem nejlepší hráči. Jo, jsem do prostě totální hovado, on směrem do byl úplně nezastavitelný. a víš, co udělal o poločas? On, tuším, že Alba se zranil, nebo z nějakého důvodu musel střídat. A on se Semeda posunul doleva a napravo dal Giorgio Albu. Teda uh, so, Roberta, Sergi. Uh -huh. Což by za normálních okolností byl prostě v pohodě, tak Sergi Roberto napravil, napravil backup, v pohodě, do to zvládne i na levé straně, i když to není jeho strana. Ale ty vole, uh, když aspoň někdo přemýšlí nad tím trochu, tak ty vole Semedo tam celý první poločas utíkal, celý první poločas byl ultra nebezpečný. Tak proč ty vole nemůže jít doprava Roberto, který stejně dopředu vůbec nic neudělá? Doleva. Ten neuteče ani... Doleva. No, sorry, sorry. Proč doleva nemůže jít ten Roberto, který stejně dopředu vůbec nic neudělá a je úplně jedno, jestli je vlevo nebo vpravo, když, je, když jakože on dobře přihrává, dobře brání, je dobrý v kombinaci, ale směrem dopředu, jakože by někomu utek, on ještě nikdy nikomu snad neutek. Jo a, a to, to, je, to je tak nelogicky. anebo nebo kámo hej, Suárez nehrál, ne? A víš, že víš, hrál Griezmann na jakém postu? Hráli 4-3-3. hrál, hmm, hmm, počkej, počkej byl útok Messi, Dembele, Griezmann? Jo. No, tak Dembele hrál na to si prezradil, tím pádem hrál Griezmann na ľavo a Messi byl útočník? No, Dembele nehrál tak úplně napravo, ale Dembele se střídal s Messi uprostřed. Mm. Jako dost velkou, části, dost velkou část zápasu byl Dembele uprostřed, Messi napravo, ale oni si ty místa hodně měnili. Takže pak byl zase Dembele vpravo, Messi uprostřed, ale prostě ty vole. Griezmann, kurva, koho napadlo dát Griezmana na levou stranu? Já tohle vidím a vždycky jsem s tou úplně hotový. Já to prostě nechápu. A ještě OK, řekneš si, jo, tak tam mají Suarez, víš co? Jakože dává to nějakým způsobem smysl, nebo stejně to nedává smysl, ale ch chceš hrát oba, OK, tak dáš toho Griezmana doleva, protože on to prostě odmaká, ale on, on prostě nemůže hodit Dembeleho doleva, Griezmana do útoku a napravo Messiho, což by udělal každý, kdo, kdo prostě používá mozek ale on, on, ti najebe toho Griezmana na levou stranu a v útoku se střídáme si s Dembelem. A víš, ten gris, kámo Griezmann třeba za, za, celý zápas úplně mimo, úplně mimo. Jakože ten, ten, člověk je tam úplně ztracený, on je úplně k ničemu. Tam, tam kde by si dal, já nevím, kde by si dal na levý křídlo vydala, tak to vyjde úplně na olem stejno. On brání, protože prostě... brání levou stranu, tým. No, hej kámo, já jsem, přesně to jsem, já jsem říkal, víš co, že už toho rovnou může dát do obrany. On reálně Griezmann, kdyby hrál Beka, tak to vyjde úplně na stejno. A bránili opět on... 4-4-2? Jo, on 4-4-2 a Dembele jsme si zůstávali nahoře. Na prostě. A vydal se prostě. stěhoval jo? napravo. na Vydal, uh, jo, jako pravý záložník. Vydal. Jo, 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 pravý záložník, nejsem si jistý, jestli, jestli to byl vydal, ale hrál, jo, byl to vydal, protože hrál Vidal, Busquets a De Jong. Takže De Jong, Jong no. byl s Busquetsem v středě při a vydal napravo. Jo. No. Hej, teď nevím, jestli, teď nevím, jestli byl na pravo nebo vydal, ale to je detail, prostě jeden mm -hmm. z nich, já si nepamatuju přesně, jak tam byly rozmístěni. A, ale, ale prostě Griezmann se stahoval s ním a já říkám, do ty vole, koho tohle, hej, pro mě je to totálně, totálně nepochopitelný. Je, víš, a jenom jsem, je to úplně sice mimo tému, ale jenom narážím na to úplně retardovaný přemýšlení lidí ve fotbale, jakože, víš, že nám se to tady odsud hodnotí jednoduše. Ale tohle je fakt extrém. Tohle je jako ultra extrém. A mě to jako, že někdo posílal, že... Ale bolo to len fotka z live sportu, že Valverde opäť. No. A víš, ale live sport má často to rozostavenie minimálně v úvode zápasu dosť niekedy zle. No, spíš skoro vždycky. Skoro vždycky, víš, to majú hociak pohovorím, a že to bude tak, že to je bude bulbas, že bude Griezmann na hrote, keď nehraje Suárez, vieš. Aha, ale já ja som ten zápas oslavil, nepozeral, neriešil som, no až teraz si mi to povedal ty, že nakoniec to vážně tak bolo, ako mi to ten chlap poslal z toho live sportu, že tam bol aha, myslím ten Dembele na hrote písaný Messi na právo a to je jedno v podstate, hej. No, jasně. Ale že je Ale ono to dost velkou část zápasu takhle bylo. Oni si fakt misi Dembele si změnili pozice. Minimálně první poločas to bylo 50 na 50. Víš, že třeba prvních 15 minut bylo spíš, spíš Dembele v útoku a Messi zprava. Mm -hmm. A pak se nějak prohodili. No. Ale toto je prostě crazy. Víš, že, že pro, pro moje myšlenkové pochody je to totálně totálně nepochopitelné. Tak on ví, že to Griefan přijde odmakat dozadu, že hra za Atletico, bla bla bla, tak ono tam na levo. Já vím, ale ty vole, to reálně tam může hrát vydal. Bez jakýkoliv přehání tam může hrát vydal. No. To, on ti to taky odmaká dozadu. No, A to co, to, co Griezmann dává směrem dopředu, tak ti dá vydal, no nebo tak, abych to upřesnil. To, co Griezmann dává směrem dopředu na levém křídle, tak ti dá vydal taky. A pokud se nic nezmění, tak Griezmann po sezóně odejde jako úplnej, jakože stroskotal a tak dále, bla, bla, bla. Pokud se nic nezmění. Protože ten člověk nemá vůbec žádnou šanci na levém křídle uspět v Barceloně. Nemá, absolutně ne. Je pomalej, technicky není typ hráče, který by dokázal obejít, obejít proti hráče nebo udělat nějaký rozdíl. On je prostě klasický útočník. No, klasický úplně není, je to spíš taková jako fale, falešná devítka lomeno útočník, ale prostě na levém křídle nemá co dělat. Mm -hmm. S přimořením oka ještě na pravém křídle OK. Ale na levém křídle je úplně k ničemu, je tam úplně ztracený a nebojím se říct, že tam úplně k hovnu. Akurát pozerám teď, s kým hraje vlastně Barcelona další zápas. Hrají ho vlastně dneska, respektive pro vás, hráli ho včera. Hrají s Celta Vigo s 18. týmom tabulky. No a bylo by zajímavé vidět, ak by neuspěli. Dovolím si tvrdit, že Valverde by šel von. Já bych to majní divil on to má Víš on to tera t... On teraz prehrál no, právě. s Legane, s čím s týmto prehral. No, a o, s Levante. S Levante, Begul som, že někdo na L, remizoval s so blablabla. bla ok, postupia do skupiny a tak, ale ak by neúspel doma s Celta Vigo 18. týmom tabulky, tak verím tomu, že by šiel von. Já si tak, myslím, by myslel že... v jako že... Otázka že koho by zase zobrali. <laughs> no jasně, ale to je kámo podle mě, že jakože... To, to je spíš nutnost. Já už jsem říkal, že Valverde už měl odejít dávno. Mm. Já už řeším jeho vyhazov od té doby, co přišel. Prakticky. Takže on je podle mě úplně mimo. Ale bylo by tak, že vážně zvědavý, koho by tam vzali. Či tam mají někoho v rezerve, alebo tak. Či by vzali k toho Kšavího, o kterom se často rozprává, že bude raztrénovat v Barcelonu. Mourinho? Ale Mourinho. <laughs> Kámo, Mourinho v Barcelonie, to je byli to jiný headline. <laughs> Nevezmu ho. Ako Moriňan by s tím problém nemal, ale oni ho nevezmu. Neverím tomu. No, ne, tak jako oni ne, ale. Oni pro mě vytáhnu, tu, vydám to k koho. Či šavýho. Jo, je to možný, no. Tak uvidíme, no. no. Ale já ja tomu Valverdemu velmi neverím. A kdo ví, možno už je odvolaný. Když to je? Jo, takhle, On, oni ten zápas hrajou v sobotu. No v sobotu. Aha, tak to je dost možný už. No. Pokud a tak samozřejmě oni můžou vyhrát. No, vlastně. jo? OK, hele, šestku bych asi přeskočil, to tam řešit nechci. Česká je ale... šestka, To je spekulace, jenom čistá. O ničem vlastně. No jo. A sedmička, výsledky ligy mistrů. Jdeš to číst ty teďka? No, jak je zajímavé. Bayern vyhrál 2-0, Lewandowski opět s gólem, klasika. Juventus vyhráli 1-2, na konci zápasu dával Douglas kosta v 13. minutě, Dortmund Inter 3-2, mi dvakrát. Chelsea jak 4-4, blázni. Jenom k tomu, k tomu Dortmundu, uh, tak tam bych jenom doplnil, že Dortmund vedl, uh, teda sorry, Inter vedl 2-0 a Dortmund to v druhém poločase otočil na 3-0, teda na že prostě Opel často pro intern, to bylo 2-0 pro Inter, ale mu to v druhé půli otočilo. Chelsea jak 4-4, to asi o tom větě, prostě dva červené karty. Dvě červené karty, Chelsea comeback na 4-4. Liverpool, Hank 2-1, Lyon, Benfica 3-1, Neapol, Salzburg 1-1, Valencia, Lille 4-1. Barca, Slavia 0-0 a Zenit, Lipsko 0-2. Já jsem na taký bez ligomajstrový týždeň. Mm. přiznám se, čiže no. moc se nevím vyjadřit k tým jednotlivým zápasom. Jako ty asi tu Barcelonu Sláviu možeš vzpomenout, nebo ty si to sledoval? Tak to jsem sem, to rozebírat ten zápas, jakože Barca byla lepší, určitě, ale nebyla to žádná jako dominance a Slavia měla spoustu šancí, ve které ten zápas klidně mohl skončit 3-3. Mm -hmm. Ono to bylo 0-0, ale tam bylo spoustu neproměněných šancí a třeba posledních 20 minut už to Barsa fakt jako drtila a Barsu zavřela před Vápnem a tam už to fakt jako ničili a čekal jsem, že ten gol asi i padne. Mm -hmm. A jeden dokonce i padnul, ale z offsidu z offside dával, vlastně vydal, když jsme si mu přihrával před prázdnou branku. Ale myslím si, že Slávka tam fakt měla několik příležitostí, kdy mohli dovedení, a fakt to byly jako velký šance, víš, nebyly to žádný náznaky, střely z dálky a tak, ale Stanču byl prostě někde na penaltě a stříl z první, ale prostě trefil svého hráče, víš co, a odrazilo se to nad. Mm. A to byla úplně střela, která, která letěla úplně do rohu. Stegen tam měl asi dva zase skvělý zákroky, nebo dva, tři. Takže remíza podle mě zasloužená, ale nemyslím si, že 0-0 je, je, jako odpovídající. Spíš bych typil, že třeba 2-2 by dávalo větší smysl. No. Ale remíza asi zasloužená a Slávě prostě ultra respekt, mega respekt. Já jsem nikdy neviděl hrát český tým takovýmhle stylem. Víš, viděl jsem to u Plzne, ale Plzeň to takovýhle výkony předváděla, víš, jak z CSK a s takýma menšíma týmama. Ale v té skupině, jakou má tady Slávě a jaký předvádí výkony, tak to je úlet. To je úplný úlet, jako. To je, to je, fakt, to, je fakt, masakr. A já jsem se chtěl akorát teďka právě podívat, jak, vypadaj, jak vypadají ty skupiny. Respektive, jak je na tom Slávě. Dva. Konkrétně bodově má dva body ze čtyř zápasů, no teď už, hmm, tak to už nic, no. Oni ztrácí vlastně, na Dortmund ztrácí pět bodů, no, to je, to, to je už moc. Tady to je fakt škoda, že oni ztratili ten vy, vyhraný zápas s Interem, no. Tam to je největší škoda, že oni teďka místo dvou bodů mohli mít čtyři a měli by vlastně o bod více k Inter, protože Inter by měl tři, že jo. Což je škoda, no. A tam re, reálně mohli bo, bojovat o postup, no. teďka už, uh, už to úplně nevidím, ale furt můžu zobojovat o to třetí místo, abych je v žádném případě bych je ne, neodepisoval, jakože vůbec absolutně v žádném případě, protože způsob, jakým hrajou, tak to je fakt strop, uh, já, jsem, já jsem třeba z výkonu slávy totálně umnešenej. Máme Takže tu dost tak. jakože zaujímavostí, některé a... jsou fakt dobré, podle mě. G, nemyslíš? No, hmm. pojď klidně vyber nějaké. no začneme si s tým, to ešte posledným paradoxne Rodrigo se stal druhým najmatchím strelcom Hetriku v lige majstrov on vlastne dával 3 góly do sietiek Galatasarayu čo je dos úled mimochodom ja si tak pamätám teraz z hlavy niečo čo bude, mm -hmm. čo vyšlo vlastne vo včerajšom videu vlastne v sobotu ako to začneme ešte to vonku nie je ale tak, taká sranda že vlastne Rodrigo dal na 5 gólov v dresseru Realu Madrid potreboval 6 střel na bránu a jeho vlastně kamoš Vinicius na to potreboval 36 strel na bránu, myslím. Presné číslo si nepamätám. Ale dokonce vyše 100 striel akože streleckých pokusov na tých 5 gólov. Čiže to len asi potvrdí to, ako je na tom Vinicius v zakončovaní do zle. A ako je na tom Rodrigo mm -hmm. dobre. No. Jo, to 100% nie. Asi tak. Rodrigo hraje skvele zatiaľ. No a máme tu ďalej Claudio Bravo z Manchesteru, sa zapísal do histórie Ligy majstrov jako prvý bránka, ktorý nenastúpil od začiatku, ale jako náhradník ešte stihol dostať červenú, červenú kartu. V zápas odchytal Volker a teraz ti poviem takú další zaujímavosť, že vlastne Volker je prvým brankárom od roku 2015 alebo 16, který chytil strelu v Lige majstrov. Mm -hmm. Volker je když prvým je, co, anglickým no? bránkárom není bránkár, ale chápeš jakože bránkárom, hráčom no. v bráně no, který chytil no. strelu v Lige majstrov od roku 2015 alebo 16. no, cože ale jo, no, když se nad tím zamyslíš no, tak to není žádný anglický gol posledný bránkár byl vlastně dvojka Leicester City který chytal v decembri ligu majstrov ještě keď byl Leicester v ligu majstrov <laughs> Čiže... ha, tak to je krutý, toto toto je to není, to já jsem je, to našel, ja nie nie to dával do včerajšího videa, jen takovou vsouku. Ale jako toto je řádný úlet. No a... <laughs> Malá... Jo, Volker Goleman, no. Kluči na šikovnej, no. A ještě tam je, že Erling Haaland <laughs> zo Salzburgu v zápase s Neapolou proměnil penaltu a stal se nejlepším strelcom jedného ročníku Ligy majstrů mezi teenagermi a v Lige majstrov dal už 7 gólov, čo je dost veľa. No a před ním hráči jako Raul mm. a Kylian Bape dali iba 6. Haaland má už 7. Je to hovado. Hovado. Ten, ten, v zimne bych se nedivoval, kdyby mm. někam nikam šel. A teraz si nie som rýchlo istý, ale nevím, či práve v Hania vlastně on už je teraz v Rakusku, tak to je nič. Já ja už, jsem som popletený. Uh, myslel som, že ešte stále v Norsku, či kde to hral. A že tam mají ten opačný systém, že vlastně v januári by mohlo jít v pohodě preč, ale on je vlastně v Rakusku už. Takže nič. Uh -huh, uh -huh. No a to je asi tak všetko. Hmm. Je to frajer, no? No, asi, asi jo, asi jo. A my můžeme jít na... Devětku? Či seš tu osmičku? Okay. No asi, asi ne. Třeba, no, jinak ta osmička tykala opět ba, čistou iba Slávie. je s tím, no je to vlastně vyjádření Trpiše a, a Valverdeho, ale to už asi není úplně nějak nutný. Uh, devítka. Paříž ohledně Zidana. Uh, Zinedine Zidan na tiskovce před zápasem proti Galatasaray poznamenal, že Mbappého Sen byl vždycky hrát za madridský klub. Je to on sám, kdo rozhodne o svoji budoucnosti. V tuto chvíli je hráčem Paříže, ale uvidíme v budoucnu. Vždycky říkal, že je jeho snem hrát za Real Madrid. Po zápase Paříže proti Brug Brugám promluvil sportovní ředitel Paříže Leonardo. Upřímně řečeno, je to trochu iritující a otravné. Není to poprvé, co se to děje. Myslím si, že není správný čas o tomhle mluvit. Mbappé má u nás smlouvu na dva a půl roku, takže mluvit o tom, co chce a o jeho snech, je to nekonečné. Ať už toho nechá, ať přestanu s podobnými řečmi. Kylian je pro nás důležitý hráč. Teď rozhodně není čas na to destabilizovat ho. Uh, a je to pravda. Prostě způsob, jakým podle mě Real Madrid se chová na přestupovém trhu, není úplně správný a etický. Oni neporušují nic, ale v etické rovině se mi to vůbec nelíbí. Víš, že oni neustále prostě vyhlašují, že tohle je jeho sen a tohle ví, že toho bychom chtěli, ale je hráčem. A v momenti, kdy tohle vyhlašuješ, okamžitě podporuješ ty spekulace, v tomhle se mi třeba to, moc líbí přístup Já si ho ja pamětám hlavně na tlačovkách United, Vy... kde jsem sledoval samozřejmě nejčastěji. A on stále povedal, že uh -huh, ano, je to vynikajúci hráč, ale je hráčom toho klubu a tím to končí. A to myslím bolo hlavně uh, ja. v tej ságe, ako bolo Sanchez Mkhitaryan, ktorá sa riešila už dosť v médiách pred samotným prestupom. Pýtali se so na toho Sanchez a on stále povedal, že uh -huh. je to výborný hráč, ale je hráčom Arzenalu. A tím to padlo. Mně povedal, že máme o něho záujem, ale je hráč v Přesně tak, přesně tak. A takovýhle, takovýhle profesionální chování se mi líbí mnohem víc. Samozřejmě u Mourinho to nikdo neocení, protože je to Mourinho. Ale mně se mnohem líbí, víc líbí takový profesionální chování, než takovýhle brečení, jako předvádí Zidane. Že prostě, no, Bape, je to jeho sen, blablabla. Bla. On samozřejmě podporuje ten přestup, on dělá všechno nejlepší pro svůj klub, ale z mýho pohledu to není profesionální a Paříž, když nebude chtít, tak oni ho na truc nepustí. Oni ho na truc nepustí do Realu. oni ho pustí kamkoliv jinam, oni řeknou, můžeš ujít kamkoliv jinam, ale do Realu tě nepustíme. A tohle se klidně může stát, je to Paříž. Paříž no, nemá důvod prodávat. Si myslím dost. Dokázal, přesně tak dokázali to moc jasně s Neymarem. Kdyby na Neymara přišla podobná nabídka, jakou poslala Barcelona z jakýkoliv jiného klubu, tak Neymar už v, v Paříži není. Na 100% není. Jediný důvod, proč ho nepustili, je, protože to byla Barcelona a nemají s nima dobrý vztahy kvůli Veratimu. Protože se jim snažili ukrát Veratyho před čtyřma lety, čtyřmi lety. No, je to tak tři, čtyři roky. Co se snažili ukrást Veratyho, samozřejmě on tam neměl výkupku, takže neměli ho jak koupit. To stej, je v, ve stejné situaci, jako je teďka Mbappé. A, a myslím si, že by se z, z jedna str nebo jeden úhel pohleduje, že by se měli dávat pozor na to, jakým způsobem se chovají, aby si nepoškodili svoje vztahy s nějakýma klubama. A Paří prostě paříž je fakt v té situaci, kdy oni nemají vůbec žádný důvod někoho prodávat. Oni radši Mbappému nastřelí větší plat, a jim je to jedno. A na druhou stranu i z toho etického hlediska, podle mě tohle není úplně správný, no. Prostě měli bys tam zachovat i nějaké věci, které po právní stránce jsou v pohodě, ale mělo bys to trošku respektovat. No. Jo a teď vlastně tam je i pod tím vlastně zpráva, která už je teda jenom čistě spekulativní, že by měl Neymar, teda Mbappé dostat od Paříže novou smlouvu do roku 20, 2022. A tam by mu zaručila stejný plat, nebo minimálně hodně podobný, jako má Neymar. S tím, že Bape teďka bere polovinu toho, co Neymar, jenom tak. pro upřesnění. Takže tak, a máme tu poslední téma. Mm, to je vlastně jedenáctka. Jo, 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 jo. A to je taky tak. Ale možná, ty mu vyhazou. Liverpoolci v sa se odmítli po utkání Ligy mistrů se so Salzburgom vrátit do týmového hotelu, kde mali být podle nařízení klubu až do sobotního zápasu proti FC Janov. Místo do hotelu se rozjeli do svých domovů, do autobusu nastoupil jen Ancelotti se svým realizačním týmom. Ten po zápase odmítl mluvit z novináři a nezúčastnil se ani tiskové konference, jež je po utkání Ligy mistrů povinná. No a vlastně celé nariadení na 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 přišlo od De Laurentisa, což je vlastně majitel klubu. A ja už som ešte tesne předtím, ako sme začali točiť, vyšla nejaká oficiálna správa, ktorá myslím... Aha. Nemám, ja som to len tak preletel, videl som, že niečo sa stalo, ale presne nechcem trepať bludy, ale zakázala vlastne rozprávať hráčům uh, hráčom s novinármi, myslím, žiadne nejaké mediálne vyjadrenia, a všetko. Idem to rovno prečít, tak rýchlo to nájdem, viem, kde som to našiel. Ale prostě vyšla nějaká oficiální zpráva vlastně od klubu na to jejich chování, které nebylo jako asi v rámci klubové etiky? A jenom tady bych doplnil, že ty už si říkal, že to nařízení být týden v hotelu přišlo od prezidenta, ale Ancelotti už v pondělí oznámil, že se mu to nelíbí. Takže to nebylo, že by utekli Ancelotti mu hráči, ale já bych se ani nedivil tomu, kdyby Ancelotti se domluvil s, víš, s tím prostě s celým týmem, že, že když se jim nelíbí to nařízení prezidenta, tak to zkrátka neudělá. Což není úplně správný je bojovat s prezidentem, ale ale jenom jsem spíš doplnil, že nebylo to úplně tak, že by hráči utekli Ancelotimu, ale spíš bojkotují toho, to rozhodnutí toho prezidenta. Hmm. Tak ta zpráva není nakonec ona mi vyletela nedávno, ale ne zo 6. novembra, čiže vlastně je to něco aktuálne, ako sa o tom tu bavíme tu a, no a je to. Klub oznamuje, mm. že ohľadom na chovanie mm. hráčov včera, v úterý 5. listopadu 2019, bude v každých príslušných kanceláriách pokračovať v ochrane svých práv na ekonomické, kapitálové, obrazové a disciplinární úrovni. Rovněž je jasne stanoveno, že odpovědnost za rozhodovanie o dnech v treningovém středisku nese tréner Carlo Ancelotti. Od nynejska až do data, které bude ešte stanoveno, bylo nažízeno nekomunikovať s tiskem. Klub tedy hrozí, že podnikne právní kroky proti svým hráčům poté, co tým zdoroval rozkazu prezidenta De Laurentisa zůstat v treningovém Castel Volturno až do nedele. Čiže tak. Mm -hmm. A je to ešte jeden komentár, že, že už sme to zažili, keď sa nemýlim 2 alebo tři roky dozadu ešte za Mareka Hamšíka, a nikto s tím neměl problém tam ostať zavretý, protože ten tým tedy měl srdce a ducha. Ono išlo asi o to, že ty výkony respektive výsledky, a aj výkony. Uh, Neapolu v společných zápasoch dost zlé. Tam remizovali s so spalom, teraz remizovali s so Salzburgem, ještě myslím, víkend teraz na to opět někde zaváhali, čiže ono to bylo asi mysle také, aby se dali trochu dokopy. Mm. Byli spolu a tak, no, co já vím na jedné straně možno trochu gulak a na druhé straně a na druhé straně tohle ktome, nelíbí, no, no, jako to v minulosti že... možno vyšlo před dvoma, troma rokmi, já si na to popravdě nepamětám, ale možno jim to vyšlo, že nějako boli tam spolu v tom mm, tréningovém centre, dávali si věci na dokopy a tak, tak možno to chceli zopakovat teraz, no. A za mě je to v pohodě, pokud s tím hráči souhlasí, ale mělo by to být tím stylem, že ne, že přijde nařízení, ale že přijde prezident a vykomunikuje to s těma hráčema. A s trenérem samozřejmě. Ale víš, nemělo by to být, že teď a budete mm -hmm. týden a nikam nemůžete. Víš, že to je prostě blbost. Tam musí, to, musí tam být nějaká komunikace vzájemná a nemůžeš nikomu něco nařídit, protože budou to dělat jenom na sílu no, a ve finále tak. to bude ještě horší. Jinak, <laughs> musím to protiť, takhle, on vyhledal mě opět na Facebooku je to akože špekulácia, ale akože no. myslím si, že sa nás dosť týka, alebo akože je nám to trochu blízke. V prípade, že Everton prepustí Marka mm -hmm. Silvu, bude mať záujem angažovať na jeho miesto. typní si koho? Ne. <laughs> so, <Shara>? Davida Moesa. <laughs> Nevím. Mhm. Mm ja yeah, Everton? Mm -hmm. Tak to je bolo zajímavé. Mojzí no, zpátky v dole z do kaluže. <laughs> na druhou stranu podniky nebyli úspěšnější. No. Nebyl lomu, nebyl no. Přesně tak, od té doby vlastně, co odešel Moez, tak tam byl úspěšný hodně krátkodobě Kuman. A potom ještě, ještě Martinez tam měl, měl nějaký jako své období, ale nebylo tam měl právě snad jednu dobrou sezónu nebo jednu a půl ale jinak pak to šlo taky hodně dolů, no. Ale zase třeba povědět, že moje svého času tam asi nemal ještě takovou konkurenci. Ako věš, tedy ani to si tyhle, okolo, už tedy, jako 2011, když vlastně vyhrali titul, ale oni ještě nebyli taky, no, neutočili na titul každý rok. Tedy 2006, kdy tam byl Moez, alebo kedy, on tam byl 8 rokov, myslím, že on tam byl možná od 2007, alebo odkedy tam byl ten Moez. No, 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 jo. Jako ta konkurence byla mnohem menší, ale i tak dokázal s minimálními prostředky, tak se tam dokázal teraz, Everton tam vysolí 50 mega za Přesně. Souhlasno teď jako Everton na jako to úplně. Tak tak, a idem na otázky, nemám i v Worde, ale idem na komunitní stránku nabehnout, tam toho bylo. Ty jsi tam dával asi otázky na, tu, okay. na to video zo čtvrtku. Nevím, či si na to odpověděl. tam, Ale yes. alebo chceš odpovědět tu. Ne, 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 odpovídal jsem na to. Hele, asi projedu na mé klasické otázky. A pak můžem, pak můžem i na to video, protože ono tam, já jsem vlastně dával tu nejlepší obranu a spoustu lidí tam psalo komentáře na Štegena, Albu uh, a na Atletico. Myslím si, že tyhle tři jako byly nejvíc, tak, tak na to se chci asi no, mám tu, podívat. Je to dost takové ne, také ty otázky, jako kvázi Neutrálné na nás všetkých, oboch. <laughs> mhm. Mm. Mm Hele, počkej, můžeme můžem klidně na tu první? Pomůžu? Nebo takhle. Uh, Přeš tu zprávu, Oskar. Uh, ahoj, ahojte, sl sledujem, sledujem, váš us, no, sledujem vás už dlouho. S vašimi názory většinou souhlasím, no v minulém videu o, o obranách týmu povedal právě, že alba nepatří mezi světou špičku obránců. Mohli byste teda povědat, jaký jsou podle vás nejlepší leví obránci, prosím, top 5, keď tam Alba nepatří. Uh, já to jenom poupravím. Pro mě top světový obránci neznamená, že on nepatří do top 5, i když dával bych ho na nějaký, na nějaký to šestý místo. Ale za mě topka je, je prostě... Dejme tomu prostě, když řeknu top, tak první, kdo mě napadne, tak je Robertson. Jo, pořeším jako Robertson. Potom, potom třeba Alex Sandro z, z Juventusu. A pak samozřejmě jsou tam další hráči, ke kterým už Alba se úplně v pohodě může řadit. Ale já, když se bavím o té největší světové špičce, tak Alba reálně nepředvádí ty výkony, kde ho dokážou zastínit i, nebo minimálně poslední rok a půl ho dokáží zastínit i mnohem méně mnohem slavní hráči. Mo, mo, pojď na to i jako by ty, jako, co za ty si myslíš o alboli. Já myslím, na druhé místo, Aha. Asi tak, lebo myslím si, že okay. momentálně, jak se bavíme, Marcelo už tam nepatří. Opět je důležité, berieme to nějakou dlhodobé hledisko, trojročné hledisko, aktuálně. A tak to, to je ta druhá věc. Jak se bavíme aktuálně, tak Marcelo určitě ne. Mm, za mě Sandro těží no určitě jasný, no. ne páči sa mi prostě z dlhodobého hlediska opäť ak by, no ale to je ak opět tam je to ak Prostě Proste se páči strašne Mendy, ten je strašné hovedo, ak hraje, ale je zranený. No je je zranený, no. Berieme to ako nějakou výpovednú hodnotu, je dobrý tým pádom, keď je stále zraněný, nie je dobrý. A tak a já ja prostě natrafím na to, že keď sa na to pozem do dobeho hľadiska, alebo tak na tú širšiu tu, tak nemáš veľa tých ľavých obrancov, ktorí by konkurovali Hele, takhle. Co já mám spíš problém s Albou, takže je neproduktivní. On prostě v momentě, kdy on měl tu svoji největší slávu, tak on prostě dostával se do, do poslední třetiny hřiště, dával goly, dával asistence, ale prostě třeba letos on nemá jedinou no, asistenci. Nemá. Ani jednu. Nemá prostě žádnou. A já se podívám schválně na minulou sezónu. A to je o tom, že on hraje prostě v Barceloně tak OK. Jo, pokud se podíváš na minulou sezónu, on měl 10 asistencí, kámo, 10. A 10 v lize mistrů, ty vole, a 5 v lize, teda 10 v lize a 5 v lize mistrů a plus další dvě v poháru. Ty vole, 17 asistencí. To už je úplně víš, že, jako, že To už je prostě strop. Mm -hmm. V tuhle chvíli. No, Alba, minulý rok, minulý rok, jo prostě 17 asistencí. Kámo, když má levý back 17 asistencí, tak si řekneš úplný strop. Rok předtím měl 13 asistencí, 11 asistencí. A to je zase úplně skvělý, to je úplně úlet, ale prostě letos mě se jeho výkony vůbec nelíbí. A není to jenom o těch číslech, jo? není to jenom o tom, že nemá jako vůbec žádnou asistenci, ale mě, co, prostě mě nepřijde směrem dopředu, tak dobrý, jak by mohl být. Zvlášť vzhledem k tomu, že on má na své straně Griezmana, který uh, určitě mu ne, nekryje tu levou stranu. On se stahuje do prostřed, takže on má uh, volné místo na levém křídle nebo na levé straně má spoustu volného prostoru, kde může útočit. Gřízman prostě není na tom levém křídle, on se stejně stahuje do prostřed. A, a v tuhle chvíli, kdy on prostě nemá jako žádný asistence a má tam i proti té jako co on udělal za dva zápasy proti slávii? Vůbec nic. Tam on má jakože celá přínosu. Jo, a samozřejmě neviděl jsem zase tak extra zápasů, uh, zápasů Barsi, zápasů uh, Barsy. ale nějaký v jsem viděl, protože jsem to sledoval kvůli tomu Griezmannovi, ze jsem byl prostě hotový na levé straně. A mě žádný zápas, kterých jsem viděl, viděl jsem jich asi pět, takže 3 plus dva ze Sláví, tak mě nějakým způsobem letos vůbec nezaujal. A zase je to jenom kombinace všeho, jo? Říkám, viděl jsem pět zápasů, takže je potřeba se podívat i na statistiky. Podívám se na transfer market, goly, asistence, kde má nic, jo? Podívám se na Huskort, já se podívám schování, jaký má statistiky na Huskort, jo? No, na Huskort má 6,70 letos. Jo, v Lize mistrů má dokonce 6,47, ty to mají úplně jako, že... To je prostě úplně... 7 se, je takový, že hraješ ještě OK, když, když máš 7. On nemá ani těch 7, což je jako průměr. Já, když se tady podívám na... Kdo tady mi... Kdo říkal, že... Jo, když tady se tady... Se, se, i, I Semedo a možná i Roberto budou mít lepší hodnocení. Jak má Roberto? A OK, Roberto má to hodnocení horší, no, ale tak to, toho jsem jakoby ani nepočítal do toho. Ale, ale, ale za mě je to vždycky, vždycky směs těchto věcí. Já neříkám, že statistiky jsou ta hlavní věc, to určitě ne. Je tady, je tady spoustu uh, spoustu dalších faktorů. je potřeba hlavně vidět, jak ten hráč hraje. Ale ty statistiky jsou něco takového, protože vy, když se kouknete na 10 zápasů, tak zůstane vám něco v hlavě, jak ten hráč hraje, ale nepamatujete si, jak hrál ty první tři zápasy. Většinou si pamatujete, jak hrál ty prv, poslední 2 až 4 takže je důležité to kombinovat i s těma statistikama. A on reálně ty čísla nemá, to, že hraje v chápu, to, že je populární, chápu a tak dále, ale on reálně, reálně, letos ty výkony prostě takovýhle nemá. A pokud to hodnotíme podle toho, jaký má letos výkony, tak proto byl takovýhle můj názor, že on letos prostě nepatří do té úplní světové špičky. Jo, když ho třeba srovnám s Dyněm, který hrál v Barceloně, tak on už má letos čtyři asistence a to hraje za Everton, který je, ty já nevím, asi třetí od konce, nebo prostě jsou úplně vzadu, já nevím přesně kolikátý je teďka Everton. A Everton je, no jsou sedmnáctý, jo, mají z jedenáctý zápasů jedenáct bodů. A, a Dyně už stihl prostě čtyři asistence. A to je jenom příklad, který mě teďka napadl, protože vím, že on je dost efektivní. Takže z tohohle důvodu Moje, moje, rozhodnutí na toho Albu, že momentálně není úplně ta nejvyšší, ta nejvyšší světová špička, no. Takže tak. A tady asi já na to můžu i navázat tou další otázkou. Uh, to, to stejný Kristián, že Alba nepatří. Jo, to je prostě komentář, jo. Prážo, jako můžeš tvrdit, že Alba nepatří k top levým bekům? Alba má 30 roků, ale útok s mesím podporuje aspoň 20krát v každém jednom zápase. Ty vole, kurva, Alba hraje v levom vpravo. v pravo. Jo, a, a to je asi, asi tím, uh, v, jakým, v jakým stylem byly takové komentáře. Když tam aspoň někdo napíše, ten první komentář úplně respektuje, to v pohodě, zeptá se. Ale ty vole, když aspoň napíšete, že tímhle nesouhlasím, tak aspoň ty vole použijte mozek a napište něco, co aspoň má nějakou vypovědní hodnotu. No, v momentě, kdy napíše, že Alba podporuje s Messim útok, tak by bylo fajn si uvědomit, že levá a pravá strana nejsou ta stejná strana. Jo? Levá je na levý a pravá je na pravý. Takže oni asi nepodporují útok spolu, když každý je na jedné straně. A Messi si moc často nezbíhá na levou stranu. No, takže asi tak. Můžeš na další otázku. Je to je jedna z hlavních věcí, na kterou jsem se chtěl vyjádřit k tomu Albovi. A k tomu se pak váže, váže ještě ta obrana atletika, Zase je potřeba ty videa poslouchat. To, že jsem řekl, že obrana Atletika je lepší jako select je, je podle mě jednoduše, jednoduše dokázáno tím, že dostali o polovinu méně gólů než Barcelona. Atletiko dostalo 14, teda Atletiko dostalo 7, Barça 14. Kdo má asi lepší obranu? To, že jmenově má lepší Barcelona, protože marketingově jsou úplně někde jinde, je druhá věc. Ale reálně, která obrana funguje líp? tak je obrana atletika dlouhodobě. A tam je skoro jedno, kdo tam hraje. Prostě obrana atletika dlouhodobě funguje mnohem, mnohem lépe. A to si se bavil jako o obraně a... těch alebo jako celku? Mm. Ne, o čtyřech jenom. O, bavil jsem se mm. o čtyři plus golman takhle. Jo, o, obrana, obrana atletika prostě funguje líp. A já jsem v tom videu říkal, hele, podle men, Atletiku by v tomhle videu nemělo co dělat, nebo nevím, jak jsem to přesně řekl, ale něco s tím stylem, že podle men to nedává smysl, že ty jména tam zkrátka nemají takový, ale reálně ta obrana zkrátka z nějakého důvodu ja by som funguje. Já bych že tam se skoro baví o obraně celku, celý tým prostě. No jasný určitě, ale zase jak tohle chceš, jak tohle chceš zhodnotit. Mm. Víš, když řešíš jenom obranu. Já jsem, víš co, řešil útok, jakože tři útočníky, tři a jasné, ale a pak právě jako obranu. To by jsem tam dal jakože dost velké to kritérium, že možná u Atletika to není iba o těch čtyroch, je to skoro celku, ale zase povíš že mají no, určitě, tak se budeš pozrat na těch čtyřech, ale tam velkou úlohu zohrává právě Partej, Jorente, Sal, Koke a celý tým. No jasný, a to, a to zase vš... Tak, tak určitě celý tým tam brání všichni. No. to, to, 100% tam brání všichni, ale tak ono to jedno, jednoduše vidíš v tom, že dejme tomu Godín, tam byl celou dobu jakože skvělej, a pova považoval se za top 100, po, nebo já jsem ho považoval za toho nejlepšího stopera na světě dlouhou dobu a i spoustu, víš, že spoustu lidí mi psalo, že no ale hra v atletiku, tam brání celý tým, víš to, co si teďka jako by říkal, brání celý tým, tam to není tak důležitý, on odešel do Interu a zase je tam top, takže to nej a to už jako není, není ve svém jako ideálním věku, už naopak už je mu 33, jo. Takže není to jenom o tom, že, ty, že ten tým samotný tomu pomáhá, i když je to samozřejmě velká část, ale i ty samotní obránci jsou, jsou na tom dost kvalitně a fungují zkrátka vedle sebe, vedle sebe hodně dobře. A za mě v momentě, kdybych si měl vsadit na, na tým, který nedostane gol, tak si 100% víc vsadím na Atletico, než na Barcu. A v momentě, kdy řešíme obranu, tak bych si určitě vsadil spíš na to, že obrana Atletika udrží nulu, dejme tomu v pěti zápasech víckrát, než v pěti zápasech Barcelona takže jenom tolik k vysvětlení, vysvětlení vlastně toho videa, že tam těch komentářů jako by bylo fakt hodně na tu obranu, což já chápu, protože základna barconských fanoušků je v Čechách jako obrovská, to je neskutečný. A ono v momentě, kdy prostě řekneš něco proti Barceloně, tak okamžitě je to nějakým způsobem na to útočený a tak dále, bla, bla, bla. Pak tam přišly komentáře, jakože Uh, jakože nemám rád Marcela nebo něco takového, však stačí jenom poslouchat cány, já jsem ho tady asi tisíckrát proti Velkovi bránil. Uh, Marcela, víš, jak jo. jsme řešili vždycky. Takže, takže jenom tak k tomuhle, k tomuhle si myslím, že bylo důležité si vyjádřit tady v tomhle, protože já jsem na to nechtěl odepisovat, to odepisování nedává smysl, já to aspoň odpovím takhle, uh, takhle, globálně, globálně v rozkecánu, když to poslechne mnohem víc lidí, než když komentář mhm. si přečte pět lidí. A může, můžeš se tam vybrat další otázky. Tu je všetky väčšinou. Emeryho Emeryho neriešili, neriešili, tak tu môžeme očakať ještě Emery, potom tu iba opakuju nějaké tieto veci, alba, alba, a potom tam ještě jednu otázku, takú možno staršiu, Ronaldinho, Pujol, Barcelona, tu prejdem potom. Tak poďme na Emeryho, tu bolo niečo, to je. Tlak na nepresvedčuje výstatky Emeryho, a či je to najvhodnejší couch, či by mal odísť, a že dal pásku vlastne Aubameyangovi. No a tak asi celá situácia prostě v Arsenále. Já ja len dodám, že dneska ráno som len tak akože dopočul sa správu, že vraj si už Šaka vôbec nezahraje za Arsenal, ale neviem, či to je true, alebo to bolo nejaká špekulácia, neoveroval jsem si to. Ale... prostě mm -hmm. mi to povedal brat, že vraj už Šaka si nezahraje za Arsenal. ale neviem, či to je pravda. každopádně riešme to, a by to pravda bola, pojďme si upřímně, je to také rozhodnutí možno správné, ale na druhou stranu si možno tím no, je... získá fanoušikov. Dostupně si tím získá že Možno by to ani urobit nechcel, ale obetuje šaku, aby si to trochu naklonil Aha. na svoju stranu. Určitě, určitě no. A hlavně podle mě to naopak <laughs> znalo pomůže <laughs> Čiže to možno a má to nahnuté, má to dost nahnuté podle mě. Na jednu stranu, jo. Nedostal se do ligy majstrov. Teraz investovali koľko 100 mega, OK. Mm. Kupili mu Luisa do obrany ku Sokratisovi, to je jako. Co si budeme rozprávať? To je niečo, ako keď Murina bude. Stopera po sezóně, keď boli sice druhý, ale obrana bola katastrofálna, aj keď dostala málo gólov, ale tak dechá, bol někde inde. A je to niečo úplně pro mňa rovnaké jako. Ako v případě Murina možno ešte horšie, nebo ta obrana Arsenalu je možno ešte horšie, jako. Obrána United. No to je v určitě ještě vyhodili. Ale paradox je, jakože... No i když zase no, za tak, tolik možná nie. ne, jakože Smalling Jones uh, a, ještě, Lindelof ve svůj top formě. No, to jako byl tak extrém. No, no, to podle mě to není ani horší, že když se podíváš na krajní beky, když vlevo tam běhal pořád Jank no. nebo vpravo potom už, no. Čiže možno ani, ani nie, ale jakože princ je ten jistý, že obidva doplatili na to, že mě přivedli top stopérou, respektive stopéra aspoň jedného. Čiže tak, a ještě toho to Pujela, jsem chtěl, to je také zajímavé, já jsem byl video o Barcelonie nedávno. Podle Pujala byl pro Barcelonu Ronaldinho nejdůležitějším mm hráčem v jejich historii. Názor na to. Názor na to je taký, že keď si vezme, že Ronaldinho ho vězdil v Barce možno sezónu, teraz s z hlavy 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, No, čtyři bych ani neřekl, já bych řekl spíš tři A když se pozrieme na to, že vlastně Barcelona vyhrála například ligu, idem tak nějak odzadu, sezóně 97-98, 98-99, potom až právě 4-5, 5-6 a 8-9, to jsou vlastně ty doby, možná podat Ronaldinha, a Ligu majstrov vyhrali vlastně hmm. v celé historii 5 krát z toho vyhrali v sezóně 5-6, 8-9, a prvýkrát sezóně 91 92, čiže to období do 2000 a možná krátko hlavně po 2000 nebylo v Barcelona nijako úspěšné. A právě Ronaldinho byl tým mužem, který to mm. nějak nakopol. Dá se povedať. No a potom přišel Messi. Já ja, ja souhlasím s tím, že to Ronaldinho nakopol ale nedá se to srovnávat s tím, co pro Barsu Messi ale on to nějak nakopol, vyhrál tam tu ligu majstrů v té 5 sezóně. sezóně, tej 8-9 vlastně už asi ani nehrál za Barcelonu, nebo mm -hmm. hrál. Tam už byl tam bol Messi, Já on myslím, dal, že už gol, Prostě Van der takový ten... No jasný, tak to už, 100% nehrál. To, to, dá, to, hra, to dával no, i Pedro, dával 5, gol v tom 6 náležil. Vlastně to byla Ronaldinova liga majstrov a on to nějak celé asi nakopol, uh -huh. to můžeme povede, ale byl bol vyslovene hráčem hráčom. asi, as, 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 to, to, v žádném případě o tom no, ani on nemůže být řeč. tu pozornost na Barcelonu v té době, kdy se nějak rozšířil internet a tak všechny ty, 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 ty věci. Prostě on to strhl tu pozornost, prostě byla to velká osoba. Marketing a všechno, uh -huh, určitě, uh -huh. pomohl Barceloně i v takomto smere. Mhm. Uh -huh. To jo, to, no to 100% to, jako on byl extrémně důležitou součástí, asi ale určitě ne nejdůležitější. Pozornost marketing. Vlastně v té době, kdy končilo Galacticos a tak on to tam všechno strhl na tu svou stranu. Přilákal veľa fanoušiků a to mm -hmm, všeckého, takže mm. v tomto směru určitě ano. A vlastně začali i trofeje vyhrávat, ale Messi asi trochu jinde. Mm -hmm, mm -hmm. no. Messi trochu jinde, bez trochu. <laughs> Takže tak máš tam ještě něco, co chceš, to, co tam chceš hodit. Asi ne. Čáš. OK, ok, okay. To je vás nejoblíbenější fotbalista, který je ještě hraje. Úplně nejoblíbenější. <laughs> tak vlastně... já asi nemám. Já si nemůžu říct jako jednoho, no. Já, já jsem, tak já jsem začal točný že jsem začal sledovat fotbal kvůli Ronaldovi ještě 2-4. Vlastně po euro v Portugalsku, takže asi bych měl říct jako jeho, ale není to tak jako jednoznačný, no, protože já mám ho, hodně, rád i Pogbu, Dybalu jsem si Omega oblíbil, a asi, asi tyhle tři ze současných, no. Ale on se to tak střídá, já jsem, většinou jsou to hráči Manchesteru, no, vlastně, vem si, mega jsem měl rád toho přece Ereru, Čičarita, že jo. Víš, ale bylo to takový, že mm. se to tak střídalo. Ale že teďka asi vyloženě jako nikoho extra, jako určitě trojka Ronaldo Pogba Dybala. Tyhle tři nikoho, asi teďka, Absolutně. Vůbec? Já jako mám rád v některých ale já jsem má stále nejoblíbenějších futbalistov v Manchesteru, když jim fandím. Momentálně tam samozřejmě nemám nikoho, Aha. absolutně nikoho, lebo každý má svým způsobem štve. A ne, prostě nikoho nemám rád. Jako extra, prostě už u mě si to ještě i Decha posral, tím, že chce odjít z United, čiže když někdo poví, že Dechia, tak ajo, já ja, že ajo, nie. Ajo. Rešpektujem ho, cením ho, ale prostě můj nejoblíbenější hráč to nikdy nebude. A prostě všetci to mm -hmm. s toho způsobem u mě nějak posrali výkonmi, něčím vyjadreniami či už pogba a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže mým posledným oblíbeným futbalistom byl asi, asi Kerik s Čikaritom. A Čikarito si to poslal asi potom. No, ako odišiel z, z United a tak, potom se už vytrátil, vieš, že už to není také. No hej, já to mám úplně tak, on se jako vlastně ničím neskazil, on jenom odešel a no, prostě tím odešel z očí. a teraz před tím West Ham a tak a to už, už to nějakou u mě ztratilo také to čaro. Už tím hostěvaním v reále to ztratilo to svoje jo, čaro. Jo, jo. Čiže Kerry, čiže Kerry, tím u mě ještě ne, vlastně taky poslední, který bolí. A aktuálně, hmm, hmm, hmm. sony, sony je topka, co sony? Je topka jasný, co sony? já to tak stále berem na, na, to United, tak orientujem, vie, že najoblíbenější byl stále v United, Sony je topka prostě. Já, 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 já. A tak kdybys měl někoho vybrat a musel, tak Sony nebo někdo jiný? Nemůže vybrat někoho. Nemusíš. Nemusím. Jedno, však... Ne, nemusíš, ale musíš. Nemusím. Ale ano, musíš. Asi ne. Momentálně asi a... Nějak... Takže Sony, tom, jo? Že by si měl pokojný spánok. A takže Sony. <laughs> Okej. Okay. Okay, Asi okay, všetko, okay, okay. Díky. Asi jo, klukův. Jdeme na Weg versus Vemola. Mm. No jasné, Však ale tu začínáš večer, cestovať ne? a tak všetko, treba. Ne, nejdem ja, do Prahy. počkej, ty jedeš do, do Prahy? Jdu to na internet do Košice. Hej, budeš sledovat i to? KSI versus Logan Paul? Po to to je. Nevíš, kde je KSI? KSI? Ty vole, to jsou vole youtubeři, jeden z Anglie, druhý z Ameriky a budou právě boxovat v noci, asi myslím, že ve 4 nebo v 5 ráno. Tak je zajímavé, to, toto je tak skvělý. Ty vole. Ty <laughs> pičo, kámo, okay, to je legenda, ti pošlu pak nějakýho videa, můžeš. <laughs> Ty vole, jakože vůbec no, okay, nechci, okay, okay, či, okay, já okay, dobrý. Já ja jsem hledal, že jaký jsou to nějaký boxery, <laughs> nebo že mi ušlo, nebo ještě boxerou poznám, ale... No tak oni, oni, tak oni jakoby jdou boxovat právě. A teďka už jedou jakoby pro fight, že jdou bez těch, bez uh -huh. těch, hele, ty víš, jak máš. Kanelo, alebo někto. No, <laughs> já nesedu jako box vůbec, mě box vůbec jako, já třeba jenom kvůli, kvůli tomu, že, a že se jdu tak, to, byl to nějaký maďarský tento profiboxer, alebo čo? Tak budeš KSI, no tak KSI to je jasný. Gergely KSI. No kámo, ale hej, to ti ne... To ti, nemu, to ti nemůže utéct, ty vole, však to Kámo, je úplně široké. myslím že máme úplně, úplně naklikané však, ty jiné věci, lebo... No to jo, ale, ale třeba, sl, tak sleduješ no, box, nebo ne? No, nesledujem box, sledujem tak maximálně tak, když sled... těžkou váhu. A ještě A, potom... No. Tak tohle je těžká, že jo? Ale ono, ono jde o to, že třeba ve světě boxu, by ti to v žádném případě nemohlo utít, že to je všude, to je... Třeba na Sky Sports, tam není nic jiného na no, Sky tak, Boxing. Vůbec, Tam není ní ní nic jiného než tohle ale... třeba. A neučečí nějaký no, to, to velký no, zápas. No, jako to, vejde, no, hej, Ruiz, Joshua, Wilder, Fury a tyto. Ale prostě Gergely mm -hmm. Kesa je prostě maďarský boxer No, no ne. Maďarský boxer Gergely. <laughs> Gergi Kisaj. Dobrý, dobrý, dobrý. No, asi, sta... asi stačí, se no. s <laughs> dobrý, no a ještě, ještě, počkej, ještě jedna věc. Hadaj. Kdo vyhraje, Vemola nebo Vek? <laughs> jasné, že Vek. Koho ty půjdeš? No jasné. Vak? Kámo, proč, proč je, si to říkal teda stavit? No jasné, na, na a proč? Kvůli, kvůli, tomu včerejšímu vážení? viděl jsem fotku, nevěděl jsem, jaké bylo vážení včera. <laughs> tak ono to fotka je vlastně vše říkající tam jako, víš, to je hrozně krátký rychlý. Hej, víš, co mě třeba přišlo? Já třeba 100% faním jako Vemolovi, jo? Ale mně přišlo, že byl takový nejstej přitý, že ho hrozně překvapilo, no, jaký byl Atila. Hej, spíš jednak forma, ale zároveň i to, s jakým tam šel jako zaujetím. Víš, že on, když to vemem, prostě roky balbo hmm, a pohled tygra. <laughs> víš? Tak prostě on tam přišel s tím, on tam přišel s pohledem Tigra a on takový nebyl. Celou dobu, každý rozvol byl všude v klidu, čil, pohoda, no někdo vyhraje, něco se stane a já opět říkám, tak mu je to jedno nebo co víš tomu Atilovi. A, a, a včera tam přišel s tím, že, že prostě pohled Tigra, ne, víš, jako. To, já jsem, mě to třeba opět šokovalo, mě to fakt on, šokovalo, ten Atila včera. M -m, podle mě dost ho nakoplata a přehrá posledná. Se čekalo, že to vyhrá, že to bude taký start před tím zápasem, bla, bla, bla on přehrál. Jo, jo, jo. A teda ten zápas, kdy musí dokázat, že on je ta topka stále aj tak. Čiže myslím si, že aj z vyjadrení mm, Vega mm, bolo mm. vidno, že makal. Proste aj všetko dosť a na něm vidno, prostě však je vysekaný mm. jak tento. Riad na makal formatika. forma, no, Čiže no. dneska večer, vlastně včera to večer. No. no, bude to riadná párty, prostě. A keď to skončí tým, že vyhrá Vega, tak to bude ja to bude. Se... Kámo, to bude hmm. to bude šaleno tá u nás na intraku. No jasné, že my jsme všetci dohodnutí. Velké ono, obrazovka, gaučiky a všechno, Čiže já, šupa. To já jsem se já budu, já no, fandit teda No a čeká tam taky, to máme těžce, protože všetci fandíme vego, jasné, slovenský Maďar a jdeš na to. No jasné, jako je to. A mně se líbí i ten jeho příběh, jak jako propaguje to celý, celý MMA v Čechách a na Slovensku, víš? Že sice je to takové jako, že uh, ne friendly, nebo neúplně tak, uh, takový hezký pro každýho, že ne každý tohle akceptuje, ale mě se to třeba Ako líbí. Jako já proti nič, mm -hmm. a nic, a, hlavně co... a tak vůbec, já proti vymluvení mám absolutně nic, Vegovi za to, že to je jako, že kvázi náš bojovník. A to, je, a to je asi celé, jo, prostě jo, jo, stále jo. máš nějakého favorita, prostě ti už jakože akože UFCčko alebo hocičo, stariam niekoho favorita, a prostě aj teraz to je tak, ale to, je to, Slovak je to najlepší Čech, tak fáni prostě Slovákovi, je to ja to mám tak akože No, berem jasný, to ako keby futbal Slovensko-Česko momentálně, alebo hokej Slovensko-Česko prostě. Jo jo jo. Nebudem. No, faní, no, hrali, jasný, hrali, jasný, jasný. Slováci proti ním, hej, Čiže mám to asi. Yes, asi yes, tak yes, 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 chápu, chápu. Stave, stavené na Vega a jdeme okay. okay. Ideme na to. Dúfam, že vyhrál, no. OK, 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 tak ode mě, tak až to Teď už jako víme, vlastně víme, vyhrál, že Bemola vyhrál. Takže oče, očekávají ode mě Prvé Kolo, kao, oče, očekávaj, očekávaj zprávu. Kolo, kao hned, kao, kao, hned skončí zápas. No, no, dajme tip, dajme tip. <laughs> to... kámo, hej kámo, kdyby, kdyby skončilo káočkem v prvním kole, tak to by byl nesmysl. Jakože nesmysl úplně hype. A víš, kdokoliv z nich, kdyby vyhrál v prvním kole káočkem? No, dávám já. Vek, prvé kolo, kao. Ty? Fakt? Nevím. Kolik tam je kurz? Vím, že 4 je iba na Vega celkovo vítěz, ale dám prvé kolo. Aha. Wow. Tak to jsem zvědavej, no. To já, já si jako nemyslím, že to skončí takhle rychle. Ale uvidím. ale mega se, to, mega to se, Sfem, to se také, hej, na to těším. Mega se na to hodně zvědavám. Jako ty dáváš vlastně na vemoly na vega. Dobre, no. No, jasný, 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 no. Ok, Tak máme dneska takovou, takový typovací rozkecáno. Dneska <laughs> jsme se tady třikrát nakonec, nakonec teda jenom jednou, ale... Ale, ale, můžeme i u, to, to u toho, to jestli chceš tu bérku. A se Pobijeme se, pobijeme prostě Kámo, ale víš co? Ej, <laughs> <Kluvně, kluvně. laughs> dá se to. Kol, se? Kolik vážíš? Ale, ale, víš co? Však, však, no, určitě. Kolik vážíš? Dostalek pes. To je srdce vážiš? bojovníka. <laughs> 70. U, 4, musel bych ho hodit. <laughs> no, tak já mu 80. Musel by hodit? Já, to nemá Kámo, na to. Co? Ale ne, ale ne, jakože ve fajtě já, já mám, já mám, já mám vždycky to, já mám vždycky, jak se to jmenuje, normálně, ale dobré na to, že já vždycky někam jdu a já mám vždycky dobré, že všude, všude každého znám, takže mi se nikdy nic nestane. Ani se nemusím prát. Vždycky někdo něco chce udělat, uděláme, no. Jakože, Hele, hele, asi teďka jako nějaký problém. <laughs> OK, OK, už není. Máme za takto stále. No, jakože v klubu, víš co, tak to. ten Gergej. Jak? že se pobíjí mezi sebou. No, a ten Angličan který se boxuje. Můžeme klidně. Ježiši, ty jsi idiot. No, jasné. Ale nechceš, chceš dát na to, to mohli bychom něco dát. Ale jakoby já upřímně nejsem, nejsem za to. Jako teďka to protahujeme jako deal, už je to mimo fotbal, ale tak nevadí. Koho zajímají i, i bojový sporty, tak může zůstat. Ale já to uh, nejsem po tolik sebevědomý, jak jsem byl Aha. před tím vážením. Víš, že kdyby se s zeptal včera ráno, tak vůbec neváhám a dám všechno úplně na vemolu, Úplně jakože hned. Ale teďka jsem takovej trošku jakože. Víš, on byl fakt nervózní, ten Vémola, potom on tak totiž, víš, jak oni se váží, váží se, mm -hmm. potom jdou na ten stardown a potom jdou, řeknou vždycky, no, víš, jasný, nějakou tu větu, nevzal. jako jednu třeba a on u té věty byl Vémola strašně nervózní a to cítil v jeho mm -hmm. hlase. Víš, že on, on ho úplně, podle mě překvapil ten Atila. takže takže z tohohle pohledu jako úplně tak 100% confident nejsem, jako jsem byl, ale i tak si myslím, že vyhraje Vemola. No, nevyhraje. Vyhraje Vek. Respektive vyhrál Vek, tak to. Jaj. Já nevím. Tak o co? Hmm. No to je nejhorší, že už nám nemůžu do komentářů napsat o co, protože my, so, my si to přečtem až v momentě, kdy už to skončí a pak teď prohráme, že by to něco lepšího. Že jo? třeba kup tomu druhému mlíko. A já <mimus> taky jo. No, <amment> no nevím, tak to asi necháme tak. Když ti něco napadne, tak, tak, tak no, mi, napiš na, na tom, na Insta. Dobré, hele, dneska to asi ukončíme, jinak tady budeme kicat dvě hodiny ještě o tom, že McGregor se vrátí, ještě jako rozbije, ale Nevadí. necháme to na jinou. Okay. <laughs> ale, chci <se> sadit. <laughs> dobré, dobré. dobré, dobré, mějte se Amen. přesně tak, jak chcete.